Vítejte v tomto startovacím bytě v Žabinách. Ten může být buď vaším novým domovem, nebo investicí k pronájmu. Dům je ve výborném stavu. Kompletně revitalizovaný, včetně balkónu. Náš byt je na tom ještě lépe. V roce 2020 prošel byt zásadní změnou. Udělalo se nové bytové jádro, podlahy, kuchyně i elektřina. A vypadá to tam nádherně. Pro život oceníte strategickou polohu. V okolí je hodně parkování, MHD a nákupní středisko, kde zařídíte úplně všechno. Pokud by se vám byt líbil a myslíte si, že by mohl být vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám ho osobně ukážu. Ale nejdřív koukněte na jakubhrbáč.cz/voroněžská, kde najdete více detailů. Tak se zatím mějte a brzy na viděnou.